Pražské dráhy ze směru Chebu, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, přijíždí na druhou kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Číslo 7004 společnosti České dráhy ze směru Klášterec nad Ohří. Pravidelný sjezd 15:14 přijde na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Sokolov a Chebu. Pravidelný odjezd 15:00 České dráhy ve směru Chomutov, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Odjede se druhé kolej. Pravidelný odjezd 15:16 8:07 4 společnosti České dráhy.